Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Chci vědět, co je to za hajzly a kde mají základnu. Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Mikey Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde je teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. Kam jdeme? Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď, zbytek ti řeknu v autě. No super, super. Skurvenej šaškovský vohos. Může to snad být dneska ještě horší? No ty vole, konečně vypadáš stylově. Tu košili budu chtít zpátky. Takový hadry už se dneska nedělaj. Jo, a mají k tomu dost dobrý důvod. No tak poléz. Tak jo, slyšel jsi o Irčanech v poslední době něco? Ne, nic, a proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poserou. Ten plán se mně líbí. Zasranci, spálili můj skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Do prdele budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama, je mě to uprdele. Někde by tu měla být. Tady, na. Díky. Ty vole, že jezdíš jak moje babička. Hele, uklidni se. Připravenej vy to, tak jdem na ty zmrdy. Už jsem ti to říkal, honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek, jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Tak kurva, ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Mama! To je konec. Kurva, lík to neumíš. To seš pěkně prdej.
Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debil. A kurva, ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Píchni mi trochu! Jdeme vy to! Dobrý, co? Mám ho na mušce, obejdi ho! Jdi do prdele! Dostanu tě! Tohle tě naučili v armádě? Střílíš hůř jak moje ségra. Ježiš, prdele. Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil jsem ji. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, vy to... Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Lídek spěchá. Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. Takovou šáži nedostaneš.
Missouri Central Radio breaking news. Rockin' Ricky Fox here with breaking reports of gunplay at the Hill of Tara pub over there in Kingston. Now, the notorious alleged hangout of local Irish gangsters has become the scene of gunshots and chaos. Now, if you're a regular at the Hill of Tara pub, kids, I'd start scoping out a new watering hole. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Exactly what happened. Rozumím. Our eyewitnesses so far have been tight-lipped about the incident. But as information comes in, kids, ECNR, Empire Central Radio, will be the first to report. In the meantime, this is the Rockin' Ricky Fox Show. Now, let's get back to the rockin'est tunes ever to be put on vinyl. I'll drink to that on ECNR. Je povoleno použít automatické zbraně. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. Naskakuje mi z toho úsíku. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eddie jsem to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem žít tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea.
Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Harry ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Dobře, uvidíme se tam. Hej, tady je. Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společního my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2,5 tisíce dolarů. Pak dalších 1000 dolarů za převoz sem. A?
A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo, pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 tisíc. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrtí? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jde. No,